Čau lidi, tady je Dox a vítejte u mého tutoriálu z Photoshopu. Dneska si ukážem, jak udělat odlesk, nebo jak se tomu říká, prostě třeba vidíte les a u toho je rybník, tak se vám tam odleskne. No jdem na to, teď vytvoříme si novou, tady dáme 1240, dáme na 720, OK. Teďka se nám vytvoří, ne, jo. Teďka se nám vytvoří, já jsem trošku roztáhl, protože nemám širokou úhlovou obrazovku, takže to je takový divný, ale no, to je jedno. Tak, dáme sem nějaký text. Třeba Dox, no, změním barvu na černou. Dáme tak nahoru, dáme Ctrl T a dáme takhle vejš, aby to bylo. Takže trošku zmenšíme. O to musí být jakoby nad půlkou, takže přeště pod tím bude ten odlesk. Tak, dáme takhle nahoru. Ne odlesk, můžeme tomu říkat odraz, jakoby. Jo, teď jsem si vzpomněl. No to je jedno. Takže dáme gradient. Tady dáme to ne, to je hnusný. Klas taky ne, to je taky hnusný. Tak dáme to z modrý do nějaký bílý asi. Tak smažem žlutou. Ale no dobře. Okay. Tak. Ne. No tak se tam znova. Tak, dáme si modrou. Tak, OK. Teďka si měníme barvu pozadí, dáme si gradient tool, tady když je na ten kyblík, tak tady. A tady dáme nějakou barvu, třeba, já nevím, tady tu ne, jako, to vypadá jako pole a obloha, ale to ne. To je hnusný. Tak tam dáme třeba, tady tu zkusíme. To taky není nejhezčí, protože se k tý modrý vůbec nehodí. Tak dáme třeba zase, nevím, dáme z modrý do bílý a dáme to tentokrát obráceně. Jo, tady to je docela hezký. Ještě tam můj bratr hraje Syndicate, tak dáme se ještě stroke a nevím jakou barvu. Můžeme černou, modrou, ne to ne, to je hnusný, to není vůbec vidět, to ne, tak, ale ne, dáme tam bílou, bo nevím ještě jako, tam, jo bílou to je hezká, to trošku, no to necháme. Jako dáme Ctrl-J, dáme Ctrl-T, dáme flip vertical a dáme to takhle dolů pod to. To je vlastně ten stín, nebo ten odlesk. Ale ještě není celý, takhle. Teďka vlastně ten gradient tam asi jako nenecháme, vypneme to. Dáme tam color, no to je jedno, dám tam modrou, takovou tu světlejší, OK, a možná vypnem stroke, jo vypnem, to je hezčí, tak no, OK, tak teďka dáme rasterizing, ne, no jo, rasterizing type, dáme masku, to je tady to tlačítko. Na tohle tlačítko neklikejte, já vám ukážu, co to udělá. Musíte kliknout na tu masku. Když tam dáme třeba z černý do bílý, OK, a dáme to třeba z toho textu do půlky, tak
tak vám to úplně přebarví celý. Je to hnusný. Nebo když to dáte z bílý do černý, tak vám to udělá to samý. Vy musíte kliknout na masku a musíte dát právě že ne z bílý do černý, a musíte dát z černý do bílý. A musíte to takhle tam přitáhnout, dáme to tak do půlky. To je moc málo, dáme to takhle. Jo, to je lepší, ale no ještě jednou. Ještě jednou to udělám. No, ještě jednou. Máme tak na to, tak. Takhle to je úplně libový. Už takový nejlepší. No a teďka ještě z toho jakoby dáme Ctrl s tím textem, ten stín. A přesně to tak, jak potřebujeme. Tak. Tak teďka se s váma rozloučím. Doufám, že se vám tady ten díl, nebo tady ten tutoriál líbil. Nezapomeňte dát like, odběr a čau.